Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího rychlovlogu. Tentokrát, jak vidíte, mám krásný pánský deštník. Ne, mám samozřejmě dámský deštník. Právě jdu za malým Pedrem, který je v herně s paní Pedrovou. A už on nebyl rychlovlog, tak jsem si říkal, že něco natočím. A mám dámský deštník, protože aktuálně přebýváme provizorně u tchyně. A ta tam má jenom dámský deštníky. A vzhledem tomu, že je tak, jak je, tak jsem si musel vzít dámský deštník, protože bych asi nedošel úplně suchej. Jak vidíte, tak chčije jako svině. A takže a teď právě jdu, říkám si, tyjo, tak bych mu natočil rychlovlog, podívat se, jaký je Pedro. Vidím tě, nejčím tě, že má takovýhle sexy deštník, jo. Nic, dobrý, jinak teďko nedávno, ještě musím, teď je strašný vítr, teď. Tyjo, to jsou podmínky nové, Pedro Grills tady, ještě sežeru nějakou žížalu, to je podmínky drsný. A teďkon jsem vydával sourozenecký tag, ten vyšel někdy, nevím, asi před 4 dnama na mém hlavním kanále na Pedro's Game, takže se na něj můžete mrknout, jestli máte rádi ty vlogy ode mě. Je to tag s bráchou, dal jsem s tím docela práci a strašně lidí nám to chválilo, takže si myslím, že v tom ještě budu pokračovat. Každopádně já už to nebudu prodlužovat, mějte se fajn, já musím končit a třeba zase někdy příště u nějakého dalšího rychlovlogu, ahoj.